Mickey, Millie, příteli, něco o tom knězi, s nímž jsme se setkali v létě. Ty jsi tenkrát neměl odvahu ptát se na to, co by tě zajímalo. Možná, že jsi počítal s tím, že příště se dovíš víc. Nechtěl jsi být hned od počátku příliš osobní a taky málo kdo myslí na to, co bylo. Prožívá spíš přítomný okamžik a těší se z toho, co bude. Ostatně i on tak žil. Nenapadlo mě, že už brzy se nebudu moci ptát vůbec. V podstatě by se dalo napsat krátce se svatým Pavlem. Žít je pro mě Kristus. Dovedl se z Krista neuvěřitelně posilovat. Vše, co se mi podařilo shromáždit, ti předkládám. Ty sám pak přidej svoje nezapomenuté vzpomínky a posuď sám, zdali smrtí život končí. Čas, kdy tě mohu, Bože, chválit a své díky ti vzdát, je tím největším, co jsi mi vůbec mohl dát. Čas s tebou, tak nazýváme život dnešní i budoucí. Popřej, aby neskončil. Podáváš ruku, ať cítím teplo dlaní a můžu bez váhání s tebou na cestu se dát. Podáváš ruku, ať cítím teplo dlaní a z nich tvé požehnání jde se mnou. Ne každý dovede umožnit člověku setkat se s Bohem. Marek, jak jsme mu mezi sebou důvěrně říkali, se choval tak, jako by každý měl na setkání s Bohem větší právo než on, či vlastně právě pro poznanou radost s Bohem byl ochoten se o vše rozdělit. Třetinu života prožít na severu Čech, v kraji hor, lesů, lhostejných lidí, lhostejných k Bohu. Stále s novou vírou klepat na dveře lidských srdcí, s novou pokorou přijímat každodenní chléb ve zdejší, bez důvěry v lásku, která dává každému, co potřebuje k životu, si to nelze představit. Pokud se pamatuji, narodil se na Moravě, ale už v 10 letech mu zemřel otec. Jak těžký je život, když se dobývá nejen chléb, ale i právo na svobodu ducha. O své cestě k povolání píše ve svém zpravodajovém dopise sám. My jsme tě přijali, vyslovené rodiči v době světové krize, kdy otec byl bez zaměstnání a matce se blížila 40, zřejmě podstatně ovlivnilo můj život i mé povolání. Zůstane asi navždy skryto, co prožívala má matka v době mého nejútlejšího dětství i pozdějšího mládí. Vzpomínám na jednu píseň, kterou jsem slyšel z jejich úst, když mě bylo asi 8 let. A to všechno, můj synečku, a to všechno pro tebe. Zpívala to, jako by se mě to netýkalo. Byla to tehdy zřejmě běžná píseň, ale já dobře vycítil, že to má vztah ke mně. Její život silně poznamenal i můj život.
Jsem přesvědčen, že díky jejím obětem a prosbám jsem také překonal období tápání ve svém povolání, kdy jsem hledal cestu do manželství. Nebylo to na škodu. I že jsem přilnul k jiné matce. Víš, boží cesty jsou skutečně plné neočekávaných skutečností. Jsi milován. Jsi milován. Právě takový, jaký jsi. Boží láska znamená, já si tě vážím. Boží láska znamená, počítám s tebou. Boží láska znamená, myslím na tebe. Boží láska znamená, mluvím s tebou. Boží láska znamená, naslouchám ti. Boží láska znamená, jsem stále s tebou. Jsi milován. Jsi milován právě takový, jaký jsi. Každý z nás potřebuje vědět, že není zbytečný. Že je někdo, komu na nás záleží. Marek si chodil pro ta slova k vrcholům hor. Kdo ví, možná, že tam někde mezi nebem a zemí slyšel odpověď na svá slova. Rok 1971 byl pro něj radostí, že smí být prostředníkem lásky u stolu Páně. Dům, v němž bydlí láska. Ve chvílích, kdy pochybuješ, vejdi. Tvé bezmoci se projeví moje síla, pravý Pán. Velmi rád se tedy budu chlubit spíše svou bezmocí, aby na mě spočinula Kristova moc. Ostatně, víš, jak byl skromný,
vám pana faráře z Nového Města pod Smrkem, který je vám znám z brigád. Pane faráře, co jste chtěl zkázat do Jablunkova? Mám dojem, že uhýbáš, Jiří, a svaluješ břemeno na mě. No, že jsme viděli krásný film, video, právě z Obláčky, Stašky a dalších, ale i jiné filmy z toho společného života mladých rodin na Jablunkovsku a to se nám moc líbilo. My o tom můžeme jenom snít, ale až se tady naše rodiny rozrostou. Připadal jsi mu důležitější a užitečnější než on sám. Důvěřoval ti. A ty jsi to bral jako samozřejmost. Sloužil a rozdával všechny dary. A nejvíce dar kněžství. Jakoby říkal, že je nezasloužený. Poznat v něm pokorného, skromného člověka nebylo těžké. Potřebovali jsme ho. A on nás. Vždy vděčný za to, že Bůh dá každému, co potřebuje. Dáš mi za pravdu, že jeho duše neuměla ublížit. Skrze milost, která je mi dána, říkám každému z vás. Nikdo, ať si o sobě nemyslí více, než co je třeba myslet. Nýbrž myslete tak, abyste byli rozmyslní ve shodě s tím, v jaké míře Bůh každému udělil víru. Jako máme v jednom těle mnoho údů, ale tyto údy nemají všechny jednu a toutéž činnost, tak je tomu i s námi. Všichni jako celek. Jsme jen jedno tělo v Kristu. V sobě navzájem jsme však údy. Máme rozmanité duchovní dary. Podle milosti, která nám byla dána. Jestliže je to dar promlouvat z vnuknutí, ať ho užívá každý úměrně k vlastní víře. Je-li to dar služby, ať se uplatňuje ve službě. Kdo má dar vyučovat, ať se věnuje vyučování. Kdo dar povzbuzovat, povzbuzování. Kdo rozdává, ať to dělá velkodušně. Kdo stojí v čele, ať je horlivý. Kdo prokazuje milosrdenství, ať to činí s radostí. Od samého počátku své kněžské služby chtěl následovat svatého Františka, ale doba neumožňovala žít v komunitě tak, jak si přál. A tak přijal službu v misijním území. Jen on a pár nejbližších vědí, kolikrát byl v pokušení to vzdát. Ale přesto pro těch pár oveček, nebo právě pro těch pár oveček ochotných, zůstal až do doby, kdy už sám uznal, že nemůže.
Již se velmi přiblížil den, ke kterému jsem se rozhodl vám napsat. Sedím teď v teplém pokoji, prozářeném slunečním světlem. Mám jedno okno na východ a dívám se severním oknem přes sochu Panny Marie Hejnické, kterou mám postavenou na psacím stole, na Jizerské hory směrem severo-severovýchodním. Vidím nejdříve krásný, ale opuštěný a schátralý kostel Panny Marie u obrázku. Dále vrchy, brdo, skalky. Za nimi, podle mapy, Olivecká hora, Bílá kuchyně, Ořešník, Hejnice, Lázně Libverda, Přebytek a teď farní obvod, kde jsem byl doma 20 let. Ludvíkov, Nové Město pod Smrkem, Jindřichovice s domovem důchodců. Myslím zvláště na vás všechny, které jsem musel opustit, i na ty, kteří mě tam psali nebo navštívili. A svěřuji vás dobrotě Boha Otce. Přes slovo učiněné tělem skrze jeho i naši matku. Pochopíš tedy mnohé, milý bratře, na co se zapomněl zeptat, až když budeš vědět, že žít je pro mě Kristus a smrt znamená zisk.